děláš? Hej, vrať mi! Hej, vy stůjte. To, že ty jsi mi ukradl flašku. Ne, neukradl. Ukradl ti flašku? Jo, ukradl, on si takhle běžel tím směrem. To není pravda. Tak, takže ty mi chceš říct, že ještě lžeš před učitelem. Nelžu. Jo, já jsem to viděl tamhle na kamerách. Tam žádná ne. Takže dej mi flašku. Co teďkom vymýšlíte? Takže dejte mi flašku teďkom. Já ji nemám. Takže je poznámka třídního učitele. Takže ty, neboj, já mu dám poznámku. Jo, on si to zaslouží. Jo, on si to zaslouží. No. No. Takže vám dám poznámku. Co? On utíká! Utíká, běžte tam. Já nevím, hej. Já nevím. Kde jako já? Vůbec nevím. To nikde není. No nic.